Hlášení místního rozhlasu. Měsíc autorského čtení. Letos v létě k nám přijíždí turecká literatura. Pořadatelé se zečně zvou, vstupné zdarma. Těšíme se. Dobrý večer, nebojte se, po tom, co nepřijel turecký autor, nedostal víza, tak český autor víza nepotřebuje, tak tady je, nebojte se, že to zase tady budu vyplňovat. Jenom bych ho chtěl přivítat, takovou malou úvahu, jo. Já tady občas takhle, taky zajdu na ty čtení a ono upřímně občas to autorské čtení je docela utrpení, jo. Zvlášť, když jako přijde člověk, který ho máte třeba rád, umí jako dobře psát, ale vy zjistíte, že neumí číst, jo. Nahlas, jo. Že vlastně tomu skoro jako třeba to není slyšet nebo tak. A přitom by někdy stačilo jako málo, jo. Jak říká učitelka mýho syna, který je teďka ve třetí třídě, stačí 10 minut nahlas každý den, jo. Jo, přijde nějaký takový literární kmet, začne kunkat mimo mikrofon a není prostě tomu vůbec rozumět. Tak nemusíte se bát. Teďka přijde to zachovalejší, energičtější a dynamičtější z autorského spektra, který se tady na měsíci autorským čtení jako objevuje. A já k tomu teda ještě dám takovou malou úvahu, že mě když bylo 20, tak mě někdo, komu bylo 30, připadal fakt jako starý a někdo v podstatě nevyhnutelně spěje k zániku během několika málo let. Dneska mě je 40 a někdo, komu je jako 30, mě připadne fakt jako mladý. Vlastně se mu ten mozek teprve vyvíjí, jo, a schopnost dát dohromady souvislou větu nabíde právě až během těch následujících 10 let. Naštěstí teďka přijde autor, který vás vyvede z omylu, protože dal dohromady moc krásných vět, že to vydalo na spoustu úspěšných knížek. Navíc jeho energický a dynamický styl čtení si určitě užijete, protože pracuje v televizi a taky přednáší na vysoké škole, takže to čtení bude určitě zážitek. Takže Vratislav Maňák. Tak, dobrý večer, já teda asi fakt nejsem literární kmet, když se na sebe dívám do zrcadla a když si jdu koupit alkohol, tak bych řekl, že jsem spíš literární batole, ale od autorských čtení se očekává, že by měli auditorium hlavně bavit. Můj problém je ten, že já nepíšu veselý knížky, ale to, co vám přečtu, tak minimálně ta závěrečná část by vás snad trochu bavit mohla, protože to je taková schrumáž monologu, která by se dala očekávat od voliče Tomia Okamury nebo Miloše Zemana. A teď si sednu. Já bych chtěl přečíst ukázky z románu Rubikova kostka, který před 2 lety vydalo brněnský nakladatelství Host a byl nominovaný na cenu Evropské unie za literaturu. Ten text má relativně složitou kompozici a nebudu vás ní zatěžovat. Jenom řeknu, že jedna z dějových linek se věnuje vzpomínkám pamětníků na měnovou reformu v roce 1953 a události, který tý měně, jak se reformně ve svý době říkalo, následovali v Plzni. A nechám zavzpomínat 3 fiktivní pamětníky. Nejdřív stručný zprávařský úvod, když dělám v těch médiích. V červnu 1953 se v Československu uskutečnila měnová reforma. Nevýhodný směnný kurz, jenž ve prospěch státní kasy snížil úspory běžných střadatelů, tehdy vyvolal nevoli u většiny obyvatelstva. K nejbouřlivější reakci došlo v Plzni, kde vstoupili do stávky dělníci škodových závodů. Jejich protest se záhy změnil v masivní protikomunistickou demonstraci, kterou rozehnali teprve z Prahy povolané bezpečnostní sbory.
Ve své diplomové práci se takzvanými plzeňskými událostmi zabýval student historie na Karlově univerzitě Ondřej Šmíd. Při rozhovorech s pamětníky se mu podařilo zaznamenat i následující svědectví. Svědectví první, Ludmila Gregorová. Nejsem si jistá, že to po tolika letech bude někoho zajímat. Upřímně, nemyslím si, že by to někoho zajímat mělo, ale pokud říkáte, že půjde jenom o reformu, tak dobře. Ale opravdu jenom o reformu, nic víc. Když jsem bydlela v Plzni, pracovala jsem u drah na Mzdovce. Kanceláře jsme měli kousek od hlavního nádraží. Nová měna přišla 1. června, ale taková věc se neutají. Do účtárny se nás už dobře od půlky května chodili lidi, strojvedoucí, výpravčí, nenápadně ptát, jestli se ženskýma něco nevíme. Nevěděli jsme, jak bysme taky mohli. I my jsme znali leda tak fámy, co šly mezi lidma. Jaký? No, že se místo koruny zavede rubl, že je dobrý rozdělit úspory na víc vkladních knížek, aby se jich týkal výhodnější kurz, protože čím nižší částka, tím příznivější směna. To taky nakonec jedna kolegyně opravdu udělala, ale nepomohla si. Navíc u mě vlastně ani nebyl důvod se o to starat. Na knížce jsem moc nastřádáno neměla. Vy jste ještě mladý, nemáte zkušenost, ale kde je jednou malý dítě, tam se peníze rozkutálejí jedna, dvě. Navíc jsem si opravdu bláhově myslela, že žádná reforma nebude. Nezapomeňte, že i prezident do rozhlasu hlásil, že reformu nechystají a že je naše měna pevná. Kdyby radši s odpuštěním držel hubu. A na poměry, ve kterých se koruna měnila, si dneska už přesně nevzpomenu. Ale znehodnocení bylo větší, než se čekalo. Pamatuju si jenom, že jsem z toho mála v peněžence chtěla klukovi pořídit nový boty. A nepořídila jsem nic. Ve vykoupených obchodech se nedali sehnat ani vajíčka, co potom dětská bota, a ani ty peníze na ně už nezbyly. Tehdy se mě to celkem dotklo. K tomu se ale vracet nebudeme. Byla jsem mladá a naivní, i když jsem se už o fanouše, myslím o syna, starala sama. Ale já jsem si doopravdy myslela, že to naše volání někdo nahoře vyslyší. Ne, že by měli rušit reformu, zas až tak hloupá jsem nebyla, ale že komunistům dojde, že spoustu lidí mohli dostat do problémů a že třeba dodatečně zařídí nějaký úlevy. Takže když šel dopoledne do města špalír ze Škodovky v Doudlevcích a halekal, co stojíte na ulici, pojďte s náma na radnici, přidala jsem se. Škodováci byli hrozně milí, fakt. Dva z nich, oba jako hora, se dokonce postavili vedle sebe, chytili se kolem ramen a třetí mě vysadil na jejich spojený ruce jako na lavičku. Pano slunečnice, řekli mi, budete nám dělat vlajku. Mladá štíhlá blondýna ve žlutý blůzce, no to je jasný, že jsem se jí musela líbit, tak mě na ramenou nesli v čele průvodu přes půl města až ke kasárnám 35. Připomínalo to spíš prvomájový průvod, než nějakou demonstraci. Na náměstí byl čurbes. Ono se taky není čemu divit, když se sejdou tisíce lidí a nemají žádný vedení. Chlapi ze Škodovky sice poslali na radnici delegaci, ale nepomohli si, protože milice je místo za předsedou Národního výboru odvedli do cel na soudu a když se to rozkřiklo, začalo boro. Dožeraní škodováci vrazili na radnici, z oken začali vyhazovat psací stroje i bysty Leninů a po uličním rozhlasem vyhlašovali svobodné volby. Bláhově se čekalo na Američany, že Plzni zase přijdou na pomoc, jako na konci války, ale místo nich
Dorazili naši vojáci na zelených Tatrovkách. Nevím, co se dělo dál, musela jsem se vrátit do práce. Nestřílelo se. Ne, to určitě ne a ani by to nešlo. Starší ženský se na vojáky hned sesypali, ale nějak zle. Říkali jim, že jsou přece stejně starý jako jejich kluci. Zrovna ty dělníci ze Škodovky, tak proč by na ně měli mířit? Proč by do nich měli pálit? Ale co bylo potom, nevím. Říkám, že dál jsem u toho nebyla. Postih byl takovej, že jsem dostala výpověď. Vedení to vysvětlovalo mojí účastí na plzeňských událostech. Tak se tomu oficiálně říkalo. A na další podrobnosti už si nevzpomínám. Ne. Víc už opravdu nevím. Pro Kristovy rány, co všechno byste ještě chtěl vědět? Že dneska už by jsem se ke Škodovákům nepřidala třeba tohle? Že jsme se museli přestěhovat do zaplivaný pastoušky v Lomnici? Že mě dali na dělnickou práci v Sokolovský kobercárně a že jsem to měla do práce hodinu pěšky v zimě ještě díl? Já vám přece říkala, že se o tom bavit nechci. Vždyť to nebyl ani rok, co se mi na dráze zabil muž a oni mě kvůli tomu průvodu z Doudlevec postavili před dělnický soud. Nikdo se mě slovem nezastal, ani ženský, se kterýma jsem dělala, a vyrazili mě, i když věděli, že nebudu mít pro sebe a pro kluka ani na chleba. Fanouš přece chodil teprve do školky. Nebylo mu ani 5. Stačí? Nebo byste chtěl vědět, jak večer pár dní na to zazvonili u našich dveří na Petrohradě a hrozili mi, že když se do rána nezbalím a nevystěhuju, tak mě pošlou za katr a dítě dají do děcáku? Chtěl byste vědět, že zrovna v tu chvíli, kdy mi v kuchyni mezi vypraným a ještě mokrým prádlem stál ten upocený chlap s úředním rozhodnutím, že zrovna v tu chvíli Fanouš čapnul rodinou fotku, co mi stála na kredenci, a říká tomu úřadovi: tohle je máma, tohle jsem já a tátu už nemám? To taky nutně potřebujete vědět, vyďte. Přece ta věta, ta poslední věta maličkýho hloupýho dítěte. Já se celou tu dobu přemáhala, ale po ní mě vyhrkly slzy. Já nedokázala stát a jenom jsem smrkala do ubrusu a všechno, co bylo dál, mám do dneška jako v mlze. Pamatuju si jenom ty rance z bílejch prostěradel, co jsem měla ve vejbavě a do kterých jsem nám balela věci a oblečení. A potom rameno vojáka, který mě vedl před barák k zelený Tatrovce. Fanouš těpal vedle mě, na hlavě měl na nádražáckou čepici a až někde za městem jsem si všimla, že má na nohou jenom bačkory. Že jste to ve mně nechtěli jitřit, že ne? Tak to byste se furt neptal, ne? Ale hlavně, tady nejde o vás, tady přece vůbec nejde o vás, ale o ně. O to, jak se chovali, jak se jenom vždyť ty nejodpornější věci dělali vždycky Češi Čechům. Ne. Já, promiňte, ne, nechci kapesník, to je dobrý. Když já se k tomu hrozně nerada vracím. Vzpomínka druhá, Inke Hálová. My tenkrát bydleli za tratí na Petrohradě a měli jsme malinký byt v Rubešovo ulici hned pod střechou s oknama na jihozápad. V létě tam imrvére svítilo sluníčko a když rozfajrovalo střechu i stěny, dovedete si představit ten hic. V noci jsme museli nechávat okna do kořán, aby se vůbec dalo usnout. Byl červen, červenec,
Brzo ráno, něco před pátou, protože můj muž ještě nevstával do práce. On dělal mistra v papírnách a tam se začínalo v 6. Já mám slabší spaní, takže mi už v noci přišlo, že slyším hlasy a motory, ale člověk nad tím v polospánku nepřemýšlí. Probral mě až dětský brek, protože ten by každou mámu zvednul i z lafety. Pofírung pod našima oknama připomínal válečný stav. Na obou stranách ulice stály zelený tatrovky, dohromady jich mohlo být 5, 6, 7 a korby měly naložený až po okraj. Čím? No skříněma, peřiňákama, tepichama, křeslama a obrovitejma rancema z bílejch cejch, co se do nich naskládalo oblečení. Mezi tím vším, mezi tím veškerým sneseným bydlením, seděli škodováci z okolních činžáků. Já jich od vidění spoustu znala, v té době to vlastně ještě byli mladí kluci. Seděli jako zařezaný a hlavy schovávali do dlaní. Vojáci, kterých bylo všude kolem jako krys, za nima na korby vysazovali jejich ženy a děti a vystěhovávali další partaje. Vlastně byl ale div, že mě to vzbudilo. Tatrovky byly totiž vystlaný šedým plátnem, aby nábytek moc nerachtal, chlapi mlčeli a ženský jenom smrkali do kapesníků. Vojáci nahlas neřekli ani vorta a vyšší šarže rozdávali befely máváním rukou, aby nevzbudili ulici. Nebejt toho jedinýho dětskýho breku, byl by celý tenhle blitzkrieg jeden velký němej film. A ve chvíli, kdy jsem já Káča koukla ven, zrovna vyváděli sousedku, co bydlela v přízemí. Lída se jmenovala, Lída Gregorová. A taky dělala na dráze, jako já. Nemám ánung, jak se přimotala k tomu škodováckému trucpodniku, ale zapřísahám se, byla to slušná ženská. Navíc žila sama, muže už neměla. Zbyl jí jenom malinký klučina. To ráno ho nesla v náručí, v holubičím puloveru, jí visel na krku jako nějaká opička a v rukou žmoulal červenou eisenboňáckou čepici. Než ji vysadili na tatrovku, ohlídla se po domě, obličej měla rudý jako glíhvajn a slzavej, vlasy ještě rozcuchaný, jak jí vytrhli z peřin, a já vím, že mě viděla. I když jsem se schovávala za záclonou, musela vidět, jak si ve všem pohodlí prohlížím ulici, jako by jsme byli nějaký fon. Tfuj, husí kůži z toho mám ještě dneska. Že škodováci dostali flaster a že se museli i s celou familií vypakovat někam do horoucích pekel, dejme tomu. Kde je chlap se dvěma zdravýma rukama, zvládne se lecos. Ale že odlifrovali i ji, ženskou v mém věku a s malým klukem, že ji vypráskali jako nějakou Němku při odsunu, ne. Ne! Taková švajneraj. A vzpomínka třetí, poslední. Karel Vrána. To jsou furt 50. léta. Jo, děli se nějaký věci, které se asi dít neměly. Kurva, ale jako kdyby po listopadu k ničemu nedošlo. A kdy se teda rozkladla republika mladej? No kdy? Za socíku to nebylo, to až ty vaši zasraný demokrati všechno skurvili. To furt měli plnou hubu keců, svoboda, svoboda. Ale jenom proto, aby jejich americký kumpáni dostali volnou ruku a mohli si to tady všechno rozebrat. No, když se na to podívej, jak to dopadlo s tou tvojí slavnou škodovkou, co s ní furt čermuješ. Do prdele šla mladej, do prdele, roztrhala se, rozkradla a po kouskách prodala.
Taková světová marka to byla. Zůstala z ní ledatá automobilka v Mladý Boleslavi a i ta dneska patří k Volkswagenu. Jakoby Helmutům nestačilo, že už mají zase ve spárech celý naše pohraničí i se všema těma montovnama, co tam stojí. Ale já to říkám furt, že kde není žalobce, není soudce a říkám jasně, ta vaše slavná sametová revoluce se odehrála podle předem připraveného scénáře s jediným cílem. Vyvízt z republiky kapitál na západ. To mi nevymluví nikdo. A lidi byli blbí, když se k tomu přidali. Já si totiž na rozdíl od tebe 89. moc dobře pamatuju, jak škodováci při generální stávce napochodovali před kostel a prseli se přitom jako kohouti, no zrovna jako při té svý slávě poměně ve 53. A navíc jim tleskalo celý náměstí, jaký, že jsou to hrdinové, že se postavili straně a vládě a že taky přišli do mrazu zvonit klíčema. No to by mi z toho čurák prask, hovno hrdinové. Když se byli předem domluvit na vedení, jestli můžou ven. Jenže on s nima byl spřáhnutý generál se všema těma havlama, co se na Václaváku vystavovali z balkonu a třepali se, jak to tady se svýma kamaráčovtama skurvěj. Ale hlavně, že pravda a láska zvítězí nad hlží a nenávistí. Leda tak hovno. Škodováci si tím akorát nasrali do vlastního hnízda, nebo ty si jako opravdu myslíš, že by v 89. dělníci zastavili stroje, kdyby věděli, že půjdou šmahem od válu? Že do roka do dvou skončí na dlažbě s holou prdelí a že po nich ani pes neštěkne? Když se na to podívej, jak to dneska vypadá, to je samej manažer, ale poctivou práci, rukama, práci rukama, nikdo ocenit neumí. No protože on ji ani nikdo ocenit nechce, že jo? A povím ti, že jestli to takhle půjde dál, tak už se lidi to ožebračování, protože to je ožebračování, dlouho líbit nenechaj, to si můžeš být jistý. On totiž takovej bordel, jako je v republice dneska, za komunistů nebyl ani omylem. Kurva, že nebyl! Nezaměstnanost nebyla, bezdomovci nebyli, ty znásilnění, mordy a zlodějny, co jsou jich dneska plný televizní noviny na Nově, jak by smet. A do listopadu přitom všechno šlapalo. Práci jsme měli, podnikový bydlení, samý jistoty a klid, tak o jaký se tady furt bavíme totalitě, můžeš mi to vysvětlit? To si jenom celá ta tvoje generace nechala vymejt hlavu, ale z gruntu. A do prdele neříkej mi, že ne. Vždyť ty seš mi schopnej tvrdit, že jsme tady v Plzni měli ve 53. dělnický povstání. Že tě huba nebolí, kurva. Tenkrát na sebe prostě jenom pár křiklounů strhlo pozornost a mezi chlapama na dílnách zbytečně udělalo zlou krev. A to jenom kvůli tomu, že je vláda připravila o pár šušňů. Jenže co pasi myslíš, že se to dělalo Mírnix Týrnix? Ona to přece nedělala pro sebe, ale pro lidi. Republiku potřebovala zachránit před bankrotem. Takže s nějakým protikomunistickým povstáním mi můžeš jít leda do prdele. Nikdo, povídám nikdo nikdy, v téhle zemi neudělal pro dělníka víc než komunisti. A potvrdí ti to každej, komu v téhle skurvený době zbyla aspoň špetka zdravýho rozumu. To si, mladej, zapiš za uši. Díky. Tak vidíte, jak může vypadat autorské čtení, že to je vlastně zážitek, může být i dokonce jakože na hranici scénického čtení, tak dobrý, já jsem to tak předpokládal, že tak bude vypadat, tak jsem se zase zlepšil trošku tu posluchačovou karmu, protože občas jsem tady opravdu nerozuměl skoro nic. A takže bych poděkoval a povedu trošku tu diskuzi, aby když na vás budou zlí nebo moc hodní, tak to já vždycky zasáhnu. A mám samozřejmě taky otázky. Já chci, aby byli zlí. Tak buďte zlí, on byl teďka taky zlej v té poslední ukázce, tak volte lepší slovník, ale jinak se ptejte. Dobrý večer, díky za čtení.
Jak si žije autorovi takových politických textů? Jak k vám to téma přišlo a jak se vám vrací? Vy narážíte, předpokládám, zejména na ten poslední text? Všichni tři? No, žije se mi dobře a snadno, vzhledem k tomu, že mám za to, že literatura v Čechách do značné míry, pokud to není bestseller na hraně popu, je do značné míry uzavřená a není nějak masově společensky reflektovaná, na rozdíl třeba od filmu nebo od jiných druhů umění, vzorově od toho filmu, tak nemám nějaký ohlasy, který by tu politickou linku toho textu narušovali nebo rozbourávali nebo s ní polemizovali. Navíc je to daný i tím, že v tom intelektuálním diskurzu české literatury, toho, čemu se dneska hanlivě říká elity, nebo toho, co je zkrátka jenom moje sociální bublina, je ten náhled na komunistickou éru a zejména na 50. léta, byť já jsem se v textech, a je to patrný, nevěnoval striktně jenom 50. letům, poměrně jednoznačný a sdílený. Já právě proto, abych se vyhnul té jednoznačnosti, jsem tam chtěl dát i ty alternativní hlasy, který slýchám od starší generace, protože nežiju ve slonovinový věži. A byť samozřejmě mluvíme o literatuře, je tam jistá míra nadsázky a ta schrumáž těch výhrad vůči současnému zřízení je jako hodně velký kondenzát, tak ty výhrady, zejména z té poslední pasáže, kterou jsem četl, jsou výhrady, které běžně slýchám od svých prarodičů. Třeba protože já sice žiju v Praze, ale pocházím ze Sudet, z někdejší pevný hráze socialismu a míru. To téma k vám přišlo od nich. Tak tohle je jenom zlomek, ale tahle perspektiva reflexe minulosti, ta kritická reflexe současnosti a řekněme nostalgická reflexe minulosti přišlo od nich. A vídáme to běžně v internetových diskuzích. Další dotaz, prosím. Dobrý večer. Já vás teda znám jenom jako autora jedné knihy, kterou jsem zatím četl, a to je kniha, která pravděpodobně byla psaná primárně pro dětského čtenáře Muž z hodin, která vyšla v roce 2014 v Albatrosu a je strašně hezky udělaná výtvarně a i hezky napsaná. Jak se stane, že autor, kterému je v době vydání té knihy zhruba 26 let nebo 25, 26 let, a píše knížku pro dětského čtenáře v tak mladém věku, pak vlastně v tom mladém věku píše jakoby knihu, která se nějakým způsobem týká, reflektuje historii. Jako možná taková další otázka, jak se vám píše v té poloze, kdy tím čtenářem je dětský čtenář a jak se vám píše v té poloze, kdy tím čtenářem je, dejme tomu, dospělý čtenář? Tam jsou dvě proměny. Jednak je to psaní o historii a jednak je to psaní pro dětského čtenáře, jak říkáte vy. Jinak pro publikum mluvíme o secesní grotesce Muž z hodin, která se odehrává ve starém Rakousku. Ona patří do ranku dětské literatury, protože to je to nejsnažší klasifikační dělení pro knihkupce a pro nakladatele. Nicméně, a souvisí to s tím, o čem budu mluvit posléze, já když jsem Muže z hodin psal, tak jsem primárně nemyslel na dětského čtenáře. On ostatně už Andersen říkal, že člověk, který píše pro dítě, by
neměl spoléhat na to, že tu knížku čte jenom dítě, protože mu ji předčítají rodiče nebo rodiče poslouchají za dveřmi, když to dítě čte nahlas, konec konců rodiče tu knížku dítěti většinou vybírají. To za prvý. Za druhý, já jsem nemyslel na dětského čtenáře ani proto, že pro mě prvotní stimul pro napsání Muže z hodin byla taková bláznivá estetika Tima Burtona, který ve svých filmech, jako je nejvýrazněji Loutková mrtvá nevěsta, si půjčuje estetiku viktoriánské Anglie, ale reflektuje ji za pomoci expresionistických postupů, takže ji skřiví a zveličí. Mně se ta grotesknost jeho přístupu líbila a říkal jsem si, že bych chtěl něco podobného zkusit v psaném projevu a v českých kulisách. Tak se logicky nabízelo období vlády France Josefa a La Belle Époque v Rakousku-Uhersku nebo v Kakány, jak psal Robert Musil. V tu chvíli, kdy se odkazuju na Tima Burtona, tak každý v publiku, kdo zná jeho filmy, ví, že jsou stejně tak pro děti jako pro dospělí, a já v případě tohohle textu a v případě žádných textů, který se dají označit za mý dětský texty, nemyslím jenom na dětského čtenáře, ale je to hodně koncipovaný napříč generacema. Takže jsem nebyl hluboce ukotvený v dětské literatuře ve chvíli, kdy jsem se rozhodl reflektovat nějak politiku nebo naší národní minulost. Je to taky dáno tím, že ty knížky, jak Muž z hodin, tak Rubikova kostka, mají jednoho hodně obecního společného jmenovatele, a to je historie, která mě zajímá. V tomhle případě je to pohádkový pojetí konce mocnářství, v případě Rubikovy kostky jsou to 50. a 90. léta, přičemž 50. léta já považuji vůbec za jedno z nejzásadnějších období našich moderních dějin, vzhledem k tomu, že společnost, kulturu, průmysl, vlastně veškerý veřejný život představili na 40 let, byť jasně bylo tady to uvolnění v 60. letech. A dalších 25 let, dneska už 30 let, se nějakým způsobem vypořádáváme s tím, co nám těch uplynulých 40 let dalo. Pro mě psaní Rubikovy kostky byla i forma toho, jak si ohmatat svět, jak si ho popsat tak, abych se s národní minulostí, nechci říct, nějak vyrovnal, ale abych si ji dobře pojmenoval a ujasnil si svoji pozici v ní. Prosím, další dotaz. Možná to neplatí absolutně, ale čím větší cíl si před sebe položíme, tím je menší naděje, že se nám to podaří. Samozřejmě, když se to podaří, tak pak to stojí za to. Ale k tomu, aby jsme toho změnili víc, aby jsme změnili ty velké věci, tak je více průchozí cesta pokoušet se změnit ty věci, které jsou malé, kde ta šance, že se něco podaří, je přece jenom o něco větší. A já bych teď chtěl navázat na to, že váš hlas je hlasem, který jde do tisku, jde do novin. A i když jsem vlastně tím místem jenom projel, ani jsem tam nevystoupil z autobusu a nebyl jsem tam osobním autem, nebyl jsem tam ve svým volným čase, tak i na tu dálku z Brna, tak pořád se stydím za to, a jaký příběh má jedno město, které je k vám vlastně zeměpisně velmi blízko. A dneska se říká, že to je vesnice a nejzadlužnější vesnice v Čechách, ale historicky za to je to město a jmenuje se Prameny. A to, jakým způsobem k tomu městu se zachoval ten minulý režim, do určité míry se tolik neliší od toho,
jak se k němu zachovala ta dnešní doba a myslím si, že oba ty systémy to město vlastně hodili velice tvrdě přes palubu a bohužel bych řekl, že novináři o tom vlastně nepíšou, není to pro ně zajímavý. Co s tím? Protože takových věcí je vlastně moc, on ten celý život se vlastně skládá z takových obrazů, to je ta jedna půlka, ta druhá, tak to jsou ty rozjásané tváře těch 50. let a taky ty rozjásané tváře těch dnešních lidí, kteří se radují a mají svoje starosti, tak jako je měli vlastně vždycky. Já začnu od těch rozjasněných tváří, protože mi tou vaší větou vytanula taková moje kacířská myšlenka, kterou jsem nesl v hlavě, když jsem ten román psal a hned se dostanu k pramenům. Já jsem nenadarmo proti sobě stavil 90. a 50. léta, protože si myslím, že, a je to kacířská myšlenka, že 90. léta jsou negativ let 50., ale mají v letčem společný styčný body, když bychom je měli podrobit mytologii nebo mytologickému rozboru, tak jako to v případě 50. let udělal Matsura. V 50. letech jsme na piedestal stavěli dělníka, v 90. letech jsme na piedestal stavěli podnikatele. A to období je vlastně negativ, ale je to stejná euforie budování novýho řádu. Co se těch pramenů týče, moje zkušenost mediálně dost omezená. Já 10 let pracuji v České televizi, nemám pocit, že by se Česká televize pramenům nevěnovala. Možná se jim nevěnuje dostatečně, to nedokážu soudit a je to otázka na editory vysílání. Nicméně jeden z mých kolegů zhruba před čtvrt rokem věnoval několik dní tomu, aby rozkryl veškeré okolnosti zadlužení té obce v západních Čechách nebo v někdejších Sudetech. Proč média ten příběh pramenů nezajímá? Protože podle mě, a teď mluvím obecně a ne o médiích veřejné služby, protože prameny jsou daleko od Prahy a redakce jsou pragocentrický. Prameny mají několik málo set obyvatel, není to velký město typu Ostravy, kde, nebo Frýdku Místku, kde ty případné potíže s útlumem těžby jsou problém, který může postihnout 10 000 obyvatel. Tady se zdá, že ten problém je drobný v tu chvíli, spadá v rámci té mediální logiky a já ji nesoudím, jenom konstatuju, že taková je, spadá do ranku regionálního zpravodajství, který má v hierarchii prezentace zpráv, ať už v novinách, v rozhlase nebo v televizi, vždycky nižší postavení než zprávy celorepublikového významu, nebo než zprávy zahraniční. Já mám takovou poznámku a ta prosím vás teďka není směrem na vás, abyste si to nevzal osobně, protože ty vaše odpovědi se mně celkem líbí. Když jste tady jenom zmínil vlastně tu logiku, tak jak je dneska nastavena, tak s tím se dá asi, ač nerad, jenom souhlasit, tak v roce 1991 se nás na Moravě přihlásilo k moravské národnosti 1 300 000 lidí. To číslo může se zdát relativně malý, protože když budeme k Moravě počítat i ty oblasti, kde se měnila během let příslušnost k Moravě a ke Slezsku, tak je to 1/3 lidí. Ale ten mediální prostor, my jsme v těch 90. letech od novinářů dostali minimálně, od České televize žádný a pořád 1 300 000 lidí je víc lidí, než kolik dodnes žije v Praze. To je jenom taková jo, doplňující poznámka. Já k tomu můžu říct, že začátkem 90. let mi bylo 5, takže nedokážu soudit. Takže teď jsme veřejnou právě. Jenom teda ještě vsuvka, mě jenom zajímalo, když teda jsme u té vaší práci v médiích, někde jste v nějakém rozhovoru říkal, že se hodně při tom psaní, teďka myslím beletrie,
jakože si hodně přemýšlíte o těch slovech, někdy dokonce jsem říkal, že snad i 3 dny hledáte to správné pořadí slov, že se s tím jako fakt hodně jako vyhrajete. V těch médiích je trošku jiný tempo, jako s takovým přístupem by vás asi ti editoři neměli úplně rádi, jako, nebo nevím, třeba jste takový byl a byl jste pro ně peklo, ale jestli to můžete třeba srovnat, protože i když děláte v televizi, tak to musíte napsat, že jo, reportáž, nebo to po někom seditovat něco, tak jestli vám to něco dává do toho psaní a naopak třeba vás to potom nějak ovlivňuje v těch médiích, mě to zajímalo tady ty 2 druhy psaní, jak u vás jako žijou spolu. Já jenom na upřesněnou, já sice dělám v televizi, ale jako píšu, já píšu na zpravodajský web. Tak to psaní, Já se tím slovem jako vlastně i živím. Ten rozdíl je diametrální. Já to nejsnáz popisuju na takovém obratu, že když přijdu do práce a mám zpracovat nějakou zprávu, tak oni ty standardy mediální prezentace obsahu, když budu mluvit tak takovým strašným newspeakem teda, tak ty standardy jsou daný, jsou v zásadě rigidní a s nějakou výraznou kreativitou, zejména na zpravodajských webech, a teď nemluvím o časopisech typu Reporter, se tam nepočítá. Takže já mám v hlavě už za ty roky, protože to dělám 10 let, vytvořenou takovou mentální maketu nebo šablonu, kde už při nabírání těch informací, to znamená výpovědí respondentů, poslechu tiskové konference a tak dál, vlastně si mentálně sázím těch věty do takových formiček a z těch forem vznikne ten výsledný obsah, s tím, že publicistický styl navíc pracuje i s relativně omezeným slovníkem, je za to ostatně permanentně peskovaný, jsou to všechny ty redundantní vyjádření jako určitý svědek a tak dál. Ten jazyk zkrátka není barvitej. Pro mě jeden ze stimulů k tomu psát, byť zdaleka ne primární, je i to možnost si ten jazyk fakt jako užít a nořit do něj nos jako do kopce šlehačky, protože v práci toho prostoru, když nepíšu nějaký obsáhlejší text, vzorově profil nebo portrét, což je můj oblíbený žánr, tak toho prostoru na takovou hru se slovy a s výrazem moc není. A neskončí vám tam občas právě při tom psaní té bletry nějaký jako takový to klasický zpravodajský kliše nebo nějaká strohost, sklouznutí po povrchu, což samozřejmě speciálně to internetové zpravodajství jako k tomu, jako, že je to rychlobrátkový zboží, tak třeba potom, když píšete, že jako se najednou to po sobě čtete a řeknete Ježišmarja, tak to asi dám celý pryč. Jakože jestli právě, protože to děláte každý den, že jo? A potom, když teda píšete, tak jestli to tam jako někdy neskočí, jako ta, jakoby ten, dejme tomu trošku strožejší jazyk, jo? No, je to možný, ale já si toho nejsem vědomý a snažím se hlídat, aby ta situace nenastala. Já dokonce, když jsem psal svůj debičet z Igelitu, tak jsem byl z práce tak unavený inflací sloves pravení, řekl Miroslav Kalousek, podotkl Andrej Babiš, konstatoval Václav Klaus, že jsem tyhle uvozovací slovesa prakticky vůbec nepoužíval. A ukázalo se, že při tichém čtení a ne při autorském čtení ten text může být funkční i tak. V případě Rubikovy kostky jsem od toho teda ustoupil, ale tady vzorově tomuhle jsem se snažil vyhnout. Ono paradoxně je to spíš naopak, že mě někdy až přílišná květnatost vleze do mý novinářský práce. Já krom toho, že pracuji jako redaktor, tak střídavě pracuji jako, i jako editor, to znamená, že nejenom, že texty čtu, ale i je kontroluju, a když nastane ta situace a jsem redaktor, tak v posledních měsících několikrát se stalo, že mý kolegové editoři mě museli opakovaně napomenout, protože jsem použil slovo věrchuška, který už dneska pro čtenáře není úplně obvyklý. Ve smyslu to vlastně stranického vedení, komunistický. Jo. Jirchuška, to ještě znám. Pracujete v médiích 10 let, píšete knížky.
kam půjde vývoj dle vašeho soudu, nebo jak to cítíte, knih, jazyka, textu, jak se vyvinul za váš desetiletý život v médiích a kam cítíte, že se to tlačí? Já předně řeknu, že co se týče existence knížek, tak nejsem apokalyptik. Nemyslím si, že by zanikly a nemyslím si, že by zanikla kvalita psaného projevu. Může v literatuře, protože člověk, který bere psaní vážně, vnímá odpovědnost, kterou má za svoji řeč. Přednedávnem o tom v jednom z rozhovorů mluvila i Petra Hůlová, jestli se nepletu, konec konců to nejdůležitější, co by národní autoři. A okolnosti společenského diskurzu mě nutí k tomu nad tím slovem národní, ačkoliv normálně bych to nedělal, tak jako rozpačitě krčit rameny, protože to slovo zavání něčím, co se mi úplně nelíbí a je to škoda. Nicméně národní autoři musí a ví, že je jejich úkolem obdělávat svoji rodnou řeč. Pokud jde o používání jazyka obecně ve vazbě na média v tom širším slova smyslu, čili nejenom na hromadný sdělovací prostředky, rozhlas, televizi a tisk, ale i s ohledem na internet, tak tam já nejsem prorok, ale určitý úpadek očekávám. Ono je ostatně vidět, že společnost prochází zejména v té online komunikaci výraznou proměnou a teď nenarážím na inflaci anglikanismu. Je přirozený, že do jazyka čas od času vtrhne jako protrženou hrází jiná řeč. Čeština byla stovky let obohacovaná němčinou. Teď je to tedy angličtina. Narážím především na vizualizaci komunikace. Mám pocit, že se stále víc odkláníme v projevech od slov k obrazům a to jak jejich pasivním přijímáním, tak jejich používáním. Místo toho, abychom hledali precizní vyjádření, použijeme emotikon, třeba smajlíka a tak dále. Tak další dotaz, prosím. Ptejte se, jinak se budou pořád dokola ptát ti dva. Já no teda, dobře, děkuji. Tak se ptejte se. Tak se nebudete ptát, děkuji. Pokračujte. Tak my vás slyšíme, zeptejte se. Jenomže to je kvůli posluchačům na internetu. Dobře, takže ten nejvíce důvodů pro anebo k potlačování, že o preciznosti, že o vyjádření a přesnosti, že to je, ale proč na mě zvedáte hlas? Ono jde do internetu, je tady to vaše dohadování, tak v pohodě se zeptejte, prostě o jednu otázku přijde, oni to pochopí z té odpovědi. Zeptejte se. Je to tady hodně přátelský dneska takový, tak ptejte se, auto vás slyší a rád vám. Já to, no ale tak jim nemusíte ubližovat. Zeptejte se, jestli chcete a jestli nechcete, tak se neptejte, je to jenom na vás. Chcete se ptat, tak se zeptejte. Ale já bych stav komunikace nedával do souvislosti se sametovou revolucí. Před rokem 1989 jsme měli slovníky obohacený politrukama a častuškama. Dneska místo toho přišli různý HR specialisté a tak dál. Zatímco před rokem 89 češtinu kontaminovala ruština a obse se složeninama, viz OPBH a podobně. Ostatně pan Mládek o tom napsal celou písničku. Tak dneska máme ten, a já ho nemám rád, ten
nevzhledný korporátní jazyk a doslovný překlady angličtiny do češtiny vzorově jsem pozdě, I'm late, nebo mějte hezký den, ale čeština přece není slabý jazyk, ona si s tím poradí. Máte pocit, že si čeština neporadila? No tak radí, ale takovým tím naprosto jako vulgárním výrazem. Ve chvíli, kdy je jazyk v tak intenzivním kontaktu s jazykama jinýma a v tuhle chvíli je angličtina lingua franca, tak je jasný, že se angličtina do jazyka běžných Čechů nějakým způsobem propisuje. Já bych se na to nedíval vyloženě jenom negativně, ostatně e-mail je slovo, který používáme všichni zkrátka, protože pro něj nemáme dostatečný ekvivalent a znovu opakuju, říkám to s tím vědomím, že já přemíru anglikanismů v češtině nemám rád, protože se mi líbí krása českého vyjádření. Ale znovu říkám, neměl bych o češtinu strach. Pardon, na mikrofon, jestli můžu poprosit. Já vás slyším, jo, ale to je kvůli záznamový tomu zařízení. No, na ten záznam. No, ano, samozřejmě. Navíc ve Velké Británii přesně co říkáte, i oni mají strach o podobu svojí řeči, samozřejmě všichni Britové nebudou mluvit shakespearovským blank versem dneska, ale vzhledem k tomu, že je angličtina globální řeč, tak se používá jenom velice omezená slovní zásoba u nerodilých mluvčí a Britové jsou v rozpacích z toho, jak ta globální angličtina vlastně vypadá, nemají pocit kolikrát, že by to byla ta jejich čistá, správná ostrovní angličtina, ta krásná angličtina, kterou mluví třeba britská královna ve svých vánočních projevech. To je možný, nedokážu soudit, nejsem anglista. Degeneraci vztahu používání vulgarismu v běžné komunikaci. Celková, když hovoříme o tom, že se ten slovník zužuje, tak se nahrazují ta místa těmi naprosto běžnými vulgarismy, které se dnes prakticky už přehlížejí všude. No to je složitá otázka a já krom toho, že nejsem anglikanista, tak nejsem ani lingvista. Na to by snad líp odpovídali lidi z Ústavu pro jazyk český, ale můj názor je takový, že ani z toho bych neměl obavu. Je jasný, že ta, řekněme, ušlechtělá komunikace dneska asi neodpovídá komunikaci, jakou by si představoval Gut Jarkovský nebo Ladislav Špaček. To je asi pravda. Člověk, který tak chce mluvit, se na to musí velice soustředit a pak působí škrobeně. Nicméně současně s tím platí, že
Ten jazyk je živý organismus a slova mění svůj význam, vyvíjí se. A když mluvíte o vulgarismech vzorově, ono oslovení vole za každým druhým slovem, na to jste asi taky narážel, předpokládám. Jazykově se o tom už vlastně ani nepřemýšlí jako o vulgarismu, ale jako o jistým výplňkovým komunikačním slově, protože člověk, který ho používá, ho ani nepoužívá jako nadávku, byť samozřejmě původně to nadávka byla, ale jazyk je jako plastelína, je to strom, pořád roste, některé větve schnou, jiný nový vyrůstají. Samozřejmě mně se taky nelíbí ta představa, o který se spekuluje už od změny pravidel v roce 93, že bychom jednou mohli říkat bychom místo bychom, ale nemůžeme češtinu jazykově puristicky zastavit v 19. století. A s tím bohužel pro lidi, kteří mají rádi tu krásu češtiny, možná někdy až knižní, tak s tím se pojí i to, že jsou výrazy hovorové češtiny nebo přímo i obecní češtiny stále častěji zvány do salonu a je to dáno samozřejmě i tím, jakým způsobem se vyjadřujou vlivný hlasy. Ve chvíli, kdy držitelé jisté formy veřejné autority ve svých mediálních vystoupeních nepoužívají tu čistě spisovnou češtinu, ekvivalent toho, čemu by Němci řekli Hochdeutsch, tak to má dopad na publikum. Ostatně ani já teď nemluvím jako kniha, ale když si poslechnete Tomáše Halíka, tak slyšíte, že on mluví velice, velice spisovně. A nemyslíte si, že to je jenom snaha jako burcovat veřejnost? Je to, ono totiž vypravěč, nebo ta maska v tom textu obsažená, není to též co autor. Že to burcuje k násilí veřejnost? Násilí tak mezi sebou samozřejmě, už ti, kteří spolu takhle hovoří, tak jako by si vyzývají, když se používá výrazy jako já ti zabiju, nebo přerážím ti kosti, nebo cokoliv, to už jsem teďka šáhl úplně někam jinam, ale tak to se vybízí. Nebo nedávej mi ten mikrofon před nos, jo? Takový. Víte, ale já bych řekl, že tenhle skeptický náhled na podobu komunikace je daný tím, že my jako publikum dneska vidíme mnohem víc z politiky, než jsme viděli v 90. letech. Ne, že já bych si to pamatoval, ale všichni říkají, že ta úcta novinářů k politikům byla větší a že jim míň, když to řeknu laicky, že jim míň lezli do peřin, nebo že jim míň lezli za kulisy. My teď jako publikum vzorově díky pořadu 168 hodin třeba vidíme i to, co bychom asi vidět nemuseli, ale to jenom ukazuje, jak se ty politici chovají v civilu, případně jak se ty novináři chovají v civilu. Současně chci říct, že se úplně nestotožňuji s myšlenkou, že mediální prezentace hrubý komunikace vede k hrubnutí společnosti, protože může se na ní podílet. Ale určitě, nebo já jsem přesvědčený o tom, že nemá rozhodný podíl, že ty technologie nejsou tak všemocný, že zdaleka víc určující je osobnost toho člověka, prostředí, ve kterém žije a tak dále. Vulgarismus není záležitost jazyka, ale záležitost vůči tomu kontextu.
protože sem taky chodím za těch 20 let, tak ještě nikdy jsem si neuvědomoval, jaký je propastný, neříkám, že vždy, vždycky každý den, ale jaký je propastný rozdíl mezi těmi spisovateli, které máme možnost dneska tady vnímat, poslouchat, o čem píší, anebo jaký je jejich životní příběh, kteří sem přijeli letos z Turecka, a těmi autory, kteří sem chodí na tu druhou půlku večera. Jsou autoři, kde ten rozdíl v podstatě není. Tak jako včera Jiří Kronhold, tam ten problém není. Ale i když nechci jmenovat, tak mnoho let opakovaně sem jezdí někteří autoři, kteří jsou úspěšní, jsou oblíbení a rádi, možná někteří z nich píšou a jiní píšou, protože psát možná chtějí nebo cítí tu potřebu spíš z té praktické roviny, ale problém je ten, že oni někteří bohužel nemají co říct. A to je přesně ten opak určité laťce, kterou tady nasadilo to Turecko, že ti turečtí autoři buď to jsou mistři v tom, co dělají, o té literární stránce, anebo je tam tak zajímavý ten jejich životní příběh a jejich postoje, že se to vlastně nějaké jiné podobě vyrovnává. A to pozitivní na tom je, že jako připadá mi, že tak, jak vy vlastně reagujete, že vy máte co říct a že vy máte o čem psát a že ten pramen vám možná nevisí. A ten základní důvod, proč se tak děje, je ten, že se díváte na ten svět kolem sebe s jistou mírou empatie, která možná těm některým dalším autorům chybí, protože je nenapadlo, že by tu empatii vlastně mohli mít všechno. Já jenom děkuju za kompliment teda. Tak tamhle ještě dotaz. Jo, je to ukázka z vydané knihy, je to ukázka z románu Rubikova kostka s podtitulem Stručný dějiny uchavců, který vyšel, a se omlouvám, že zůstanu u té hovorově nespisovné češtiny, ale mně je to komfortnější, který vyšel před 2 lety v nakladatelství Host, s tím, že je ta dějová linka sledující v různých perspektivách okolnosti plzeňské měnové reformy a v širším pojetí i reflexy, pamětnickou reflexi plzeňských a vlastně národních dějin celého 20. století, je jenom jednou z linek. Ten román je složený ze 3 linií, které se tak různě proplejtají a skládají právě jako ten maďarský hlavolam. Přesně tak, je to fikce na základě studia zdrojů. To, co tam zaznívá, se všechno mohlo stát, ale co se z toho stalo, ale neexistovala nikdy figura, která by se jmenovala Inke Hálková a dívala se na Petrohradě, což je jedna z plzeňských čtvrtí, jak vystěhovávají její sousedku. Nicméně to noční vystěhovávání v Plzni proběhlo. Ti škodováci, řada z nich byla za trest odsunutá do pohraničí na jiný druh manuální práce, tak ve škodovce dělali většinou rukama taky. Ono se obecně říká, že, nebo plzeňáci to rádi říkají, že v Plzni proběhla normalizace nebo malá normalizace už o 15 let dřív než ve zbytku republiky. Právě kvůli měně. Řádově jsou to tisíce, ale ty čísla neznám, se přiznávám. Chci se zeptat, když jste tohle téma zpracoval takovou formou, která je výrazně štivější než nějaká literatura faktů, když jste jako přepisoval ty zdroje s nějakou historickou přesností. To je nějaký jako hlubší účel, dal tím nějaký záměr, jako řekněme, dostat to k českému publiku?
Je to jedna z proměnných. Těch proměnných, proč jsem se věnoval měně a 53. roku je víc. Já ten svůj román beru mimo jiný a to je vyloženě privátní a v tom textu to není nějak poznat a není to pro jeho čtení podstatný. Nicméně mě roky fascinuje nesmlouvavost Kunderova výroku, který zaznívá v žertu. Nic nebude odčiněno a všechno bude zapomenuto. Ta věta mi přijde, že zní jako když na jeviště padne urvaný závaží a že se s ní nedá nějak polemizovat, tak já jsem si s ní vnitřně a s 50letým odstupem polemizoval. Proto jsem se taky věnoval i těm 50. letům. Pokud jde o tu Plzeň, mě obecně 50. léta zajímavý, jak už jsem o tom mluvil, a téma měnové reformy a plzeňských událostí mi přišlo literárně nepodchycený, s tím, že já ho nepovažuji, rozhodně ho nepovažuji za téma regionální, byť by se tak mohlo zdát, protože ten protest, ke kterému v Plzni došlo po znehodnocení úspor, škodováci vyšli na protestní stávku do centra města, přidali se k ním zaměstnanci drah, zaměstnanci pivovaru, studenti středních škol. A ten protest vzhledem ke své masovosti, protože čítal, odhady se liší, 15 až 35 tisíc lidí v ten jeden okamžik na plzeňském náměstí, byl početně srovnatelný s dělnickým povstáním, ke kterému došlo o 14 dní později ve východním Berlíně. O té berlínské rebelii se obvykle mluví jako o prvním masovém povstání proti komunistickému zřízení ve východním bloku, ale Plzeň byla dřív, byla první, jenom s tím rozdílem, že se československým bezpečnostním složkám podařilo to povstání zadupat do země hned během prvního dne, což se v NDR nepovedlo. Tam to trvalo asi týden, jestli se nepletu. Ještě jenom taková propolistopadová vsuvka. Když tady byly demonstrace v roce 89, nebyl jsem na té úplně první, na těch dalších už jsem byl. A vím, pamatuju si, jak to tam tedy vypadalo. A k tomu mám jenom dvě poznámky. A když jsem tam byl někdy v tom listopadu, 89, nebo možná něco ještě bylo, prosím si, to už přesně časy si nepamatuju, tak se mluvilo o tom, že na náměstí Svobody v Brně, na tom největším prostoru, který v Brně máme, kde se lidi nejvíc scházejí, že tam byl dav 50 tisíc lidí. A to bylo v souvislosti teda s tím, aby se rozšířila svoboda. A to je to, co se dneska oslavuje a co se dneska připomíná. Ale pak jsme se tam ještě někteří scházeli znovu a to byl rok 1990 a nebylo to o tom, že by se řešilo jako před rokem 89, po roce 89 jako touhle cestou, ale řešil se tam jiný problém a řešilo se tam to, že jsme chtěli, aby nám vrátili to, co nám vzali komunisti, to znamená, aby nám vrátili autonomii Moravy. Podotýkám nikoli nezávislý moravský stát. Komentář k tomu byl takový, že hlouček 5000 lidí se zase sešel na náměstí Svobody, ale těch lidí tam sice bylo méně, ale tak o 10%. Takže ten slovník se změnil. A zatímco ty záběry těch 50 000 nebo 55 000 lidí, kteří byli na tom náměstí Svobody v tom listopadu 89, tak ty šli do zahraničí všude, tak i tehdy jsme měli možnost sledovat rakouskou televizi a ty záběry z toho náměstí Svobody se nedostaly v podstatě vůbec nikam. Já nevím, jestli to mám nějak komentovat. Já to moc nemůžu komentovat, protože se pro mě i začátek... Je, no, to ani nemůže být. Ještě možná jeden dovětek, že teďka nedávno, tak tady byly jiné akce na náměstí Svobody, ale ten systém
systém se zase zmínil v tom, že v tom roce 89, když jste přišel na tu demonstraci a chtěl jste něco říct, tak jste směl. Dneska, když na některé ty akce přijdete a chcete tam něco říct, tak vlastně nemůžete. Já k tomu můžu říct jenom obecně. To, na co narážíte, je, může být ukázka jistého obecného fenoménu, který se hodně diskutuje i na pražské žurnalistice, vlastně v rámci vyučovaných předmětů novinářské etiky, a to je spor o objektivitu, přičemž existují dva takový silný názorový proudy a zda objektivita existuje nebo neexistuje. Já se řadím k tomu, že objektivita neexistuje, z logiky věci nemůže, protože ten jeden autor nakonec nikdy není objektivní, on je subjekt a může se o objektivitu jenom snažit. To, o čem jste mluvil vy, je spíš o určitém společenském ustrojení v daném okamžiku, o společenské náladě, o zeitgeistu, o duchu doby, o nějakým dominantním společenským názorovým proudu, který nemusí být vynucovaný, ale je to takovej kolektivní mrak sdílených názorů a postojů, které jsou všeobecně přijímané, to, čemu se říká diskurs. Ten diskurs se v 90. letech, z toho, co vím, opakovaně výrazně měnil. To, o čem jsme mluvili jako o revolučně osvobozeneckých bojovnících, se najednou změnilo v teroristy v návaznosti na to, jak se změnila naše geopolitická orientace. A stejně tak mám za to, ale opakuju, tu dobu jsem nezažil, takže můžu to hodnotit jenom zprostředkovaně, že dobová atmosféra 90. let ve chvíli, kdy došlo k rozpadu východního bloku, kdy se bortil Sovětský svaz, kdy začínala válka v Jugoslávii, kdy se rozpadalo Československo, byla vyplašená z čehokoliv, co by se dalo označit jedním úhlem nebo jedním argumentem jako jistá měkká forma nároku na sebeurčení, když mluvíme o autonomii. V tom krajním případě, v tom opačném pohledu, s tím opačným znamínkem jako separatismus. Já nedokážu říct, jaká byla v československé a české televizi cenzura, a chci zdůraznit, nejsem mluvčí české televize, v té době jsem v české televizi nepracoval a je to otázka na tehdejší vedení. Já teda, aby jsme autora úplně neumořili, tak se dovolím tady tu plamenou a místy dost divokou diskuzi ukončit. Koneckonců mám poslední funkční mikrofon v sále, takže bych chtěl poděkovat autorovi. Já děkuju za pozvání. A přijďte zas a buďte ohleduplní k těm mikrofonům, jo? Tak děkujeme. Já díky.